Jednou o půlnoci mají horečku a rozjímaje nad divnými svazky věry prastaré a záslužné. Když jsem klímal v polospaní, ozvalo se znenadání, velmi jemné zaťukání na dveře a pak již ne. Je to návštěva či zdání? Bylo to tak nezvučné, jednou jen a pak už ne. Ach již při vzpomínce v lednu, myslím, že to bylo v lednu, každý uhlík vrhal stín jen přede mne a dál už ne. Toužil jsem po kuropění, marně hledaj v svém čtení, ulehčení od hoře nad Lenorou, již poslušné, světice zvou Lenora nad jménem dívky nad vzdušné, již byla mou a teď už ne. Smutný šlest záclon vleje, zhedvábí a ohýbá je s hrůzou, již jsem do té doby neznal ani přibližně. Abych skryl své polekání, říkal jsem si bez ustání, je to host, jenž znenadání zaklepal tak neslyšně. Pozdní host, jenž znenadání zaklepal tak neslyšně, jednou jen a pak již ne. Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. Sir, said I, or madam, truly your forgiveness I implore. But the fact was I was snapping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door, darkness there, and nothing more. Deep into the darkness peering, long I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word Lenore. This I whispered, and an echo murmured back the word Lenore, merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning. Soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. Surely, said I, surely that is something at my window lattice. Let me see then, what tree it is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, nothing more. Já tolknul Agnes rešitkoj, točas vážnoju pachotkoj, i za stav v nej vyšel voran, gordý voran starých dnej. Nesklonil sa an a čtíva, no kak lord, vašo spiesil. I v máznu v krílom léňu, v píšnej vážnosti svojej, an zlietel na vjus balády, što nad dverju byl mojej, an zlietel i siel nad nej. Od pěčali, ja ačnul sia i nevolno usmechnul sia. Vidia vážnost etoj ptíci, žíšej dalgie goda. Tvoj chachol ošipan slávna, i gladíš ty prezadávna. Ja pramalvil, no skáži mi nie, z carstvie tmy, kde noč vsiekda. Kak ty zdal sia, gordý voran, tam kde noč cariť vsiekda. Mlovil voran nikakda. Ptíca jasna atviečala, i choč s nimla má bylo málo. Padi vil sa, ja vsem srdcem na atvět jeje tak dá. Da i kto nepadi víca, kto skákoj mečtoj sradit sa. Kto paveriť sa glasit sa, što by dneň buď kak dá. Sil nad dverju, variarší bez zapínky, bez truda. Váran s kličkoj nikak dá. Doch der Droben eines am Ragte und dies eine Wort zum Sekte, gleich als schütte seine Seele aus in diesem Wort er. Keine Silbe, sond entries sich seinem düstren Innern, bis ich seufzte. Männlicher Freund verließ mich, früher Sohn, auch Wiederkehr. Morgen wird er mich verlassen, wie mein Glück und Wiederkehr. Doch das spricht er nimmermehr. Einen Augenblick entbrassend, ob der Antwort dies so passend, sagt ich, verglost ist dies alles, was das Tier gelernt wissen. Es fahr bei einem Herrn in Pflege, denn so tief, dass Schicksalsschläge treffen, dass all seine Wege schloss, dies eine Wort so schwer, dass all seiner Hoffnung Lieder als Refrain
beschloss so schwer, dies nimmer, nimmer mehr. Doch was trieb es, ich auch dachte, dieses Tier mich lachen machte. Immer noch und als rollt ich, stack's mir einen Sessel her und ließ die Gedanken fliehen, rechte wilde Theorien, Fantasie an Fantasien, wie's wohl zu verstehen wäre, wie das grime, ominöse Wesen zu verstehen wäre, wenn es krächzte nimmermehr. Je me tenais ainsi, rêvant, conjecturant, mais n'adressant plus une syllabe à l'oser, dont les yeux ardents me brûlaient maintenant jusqu'au fond du cœur. Je cherchais à deviner cela, et plus encore ma tête reposant, à l'aise sur le velours du cousin, qui caressait la lumière de la lampe, ce velours violet caressé par la lumière de la lampe, que sa tête à elle. Ne pressera plus, ah, jamais plus. Alors il me sembla que l'air s'épaississait, parfumé par un encensoir invisible, que balançait des séraphins dans les pas froids, le tapis de la chambre. Infortuné, m'écris-je, ton Dieu t'a donné par ses anges, il t'a envoyé du répit et d'une fente. De terre et souvenir de l'honneur. Bois, oh bois, ce bon dépenté, et oublie cette l'honneur perdu. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète du jeu, être de malheur, oiseau ou démon, mais toujours prophète. Que tu sois un envoyé du tentateur, ou que la tente t'ait simplement échoué, naufragé mais encore interpude, sur cette terre déserte, ensorcelée, dans une logis par l'horreur hantée, dis-moi sincèrement, je t'en supplie, existe-t-il ici un bon de Judée? Didi, je t'en supplie, le corbeau dit, jamais plus. Proroku, dím, netekel, ať si pták, anebo spekel, při nebi, jež nad námi je, při Bohu, jen šláká mne, rci té duši, jež žal tají, zdali aspoň jednou v ráji, tu již svatí nazývají Lenora, kdy přivine, jasnou dívku Lenoru, kdy v náručí své přivine, Havran dím, už víckrát ne. To zřek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení, táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane. Nenech mi tu starý lháři, ani pírka na polštáři. Neruš pokoj mého stáří, opusť sochu, Havrané. Vyndej zobák z mého srdce, opusť sochu, Havrané. Havran dí, už víckrát ne. Pak se klidně ulebedí, stále sedí, jako ďábel na bělostných ňadrech palas Athéné. Oči v snění přimhouřeny, na pozadí bílé stěny. Lampa vrhá beze změny, jeho stín jímž uhrané. A má duše z toho stínu, jimž nenáždy uhrané, nevzchopí se, víckrát ne.